šéfe, vstávej, musíš do té zasrané školy. Proč se Tesla pouštěl do tohohle a neskusil vylepšit tady znovu žárovku? Jak to vypadá s těma maturitama? Je to sice k ničemu, ale to je to s naší studiu. Představ si, že ti sem někdo místo čísla napíše SQL dotaz a spustí SQL injection. Tím by měl zmáknout celou databáze. Again, ten server hacknul. A co se všechno? Asi jako už víš, jak to uděláš. Potřeboval bych se fyzicky dostat do toho serveru. Proč by tvoje high-tech řešení mělo být lepší než ekologie? Začneme tím, že si tu maturitu. Jak mám maturovat, když nejde Wi-Fi? Férově udělám. Právě jste servovali na maturitní update vašeho operátora. Jste-li v průšvihu, stisněte hvězdičku. Na sochu tady je super ubrikační gel. Tak good luck. Já mám pojďku! Já mám pojďku! Číslo otázky ty nebyly, ne známka.